Totally Spice, špionky. 2:00 velitelství VÚPu. Další přesčas. Jsou dny, kdy lituji, že jsem šéf. Měl jsem vést nějaký motel, jak to chtěla máma. Co to znamená? Nepříjemná záležitost. 15:25, střední škola v Beverly Hills. V žaludku se strava rozkládá pomocí kyseliny, dokud vše nestráví. Fuj, horší už to být nemůže. Tak, a zítra budeme pitvat žáby. Co jsi to říkala? Ne, jsem Clover. Rychle pomozte mi vymyslet nějakou výmluvu na zítřejší biologii. Nemůžu, nedokážu to říct. No tak, Alex, pitvání není tak příšerné, je to věda. To nevím, ale mám díky těm žábám příležitost najít si v laboratoři nějakého pěkného pomocníka. Profesore Walshi, musím jít zítra k lékaři, a tak bohužel přijdu o vaši lekci o žábách. No, neboj se, jednu žábu ti schovám, můžeš ji pitvat v pondělí. Promiňte, v pondělí musím jít k zubaři. Máš volno v úterý? Jdu na rehabilitaci. Laboratorní práce ovlivňují tvoji známku z poloviny, nemůžeš na ně nechodit. Snad by ses nebála těch malých, bezmocných žabiček, co? Děvčata? Přesně včas, Jerry. Zachránil si nás před žábami. Někdy bys pro nás mohl poslat limuzínu, Jerry. Snad příště sám. Ty jsi jí řekl sám. Samozřejmě, Clover, proč bych neměl? Haló, to je sám a to je Clover. Ano, to já přeci vím, Farah. Pojďte, dáme se do práce. Řekla bych, že je Jerry přepracovaný. Jde o jednoduchou záchrannou misi. Musíte proniknout do přísně střeženého vězení na Jekyllově ostrově a osvobodit tyto tři vězně. Jerry, my obvykle darebáky do vězení vodíme. To nejsou zločinci. Tito vězni jsou tajní agenti naší služby. Asi jsou pořádně utajení. Ještě jsme je nikdy neviděli. Tak tedy, tyto věci vám ve vaší práci pomohou. Speciální boty s přísavkami, ve kterých se chodí po zdech, laserové rtěnky, které dokáží proříznout i silný ocelový plech. Tak, ještě tu máme super vyspělé oční stíny. Výborně, oční stíny mi došly. To nejsou jen tak ledajaké stíny. Když třikrát rychle mrknete očima, vytvoří se z prášku rentgenové brýle, kterými je docela dobře vidět skrz vězeňské zdi. Do vězení se dostanete pomocí satratu. To je silný a terénní razič tunelu. Takže, jestli už nemáte žádné otázky... Ne! Jerry! Ne! Zbláznil ses? Víš přece, že jsi na borůvky alergický. Ano, ovšem, jen mi to vypadlo. Fuj, on se ním rávno se. Jerry? Promiňte, tak už běžte. Je vážně přepracovaný. Ovládám jeho ruku.
ovládám špionky a brzy ovládnu celý svět. 23:49 Jekyllův ostrov, přísně střežené vězení. Tohle je služební vchod. Neměli by tu být hlídači? No, to se podíváme. Jo, neměli, ale stojí jich tu celá jednotka. Jú, fešáci, pěkné svaly. Dveře možná hlídají, ale rozhodně nehlídají okna. Kdo jste? Herečky? Hon, pojď. Haló, dovolte, chtělo by to trochu úcty. Hlídky tam pořád jsou. A protože nemáme přísavné boty v pánských velikostech. Tohle je jediná cesta ven. Tak to uděláme trochu zábavně. Hasta la vista, Poldové. Co je to s tebou? Agenti v Hoopu nikdy nestřílejí na nevinné lidi. Oni to ví. Jo, sladká svoboda je moje. To je bezva vypadnout z basy. Jo. Tak, já vím, že jsou převlečení za zločince, ale rozhodně to přehrávají. Jedna nula nula, velitelství Woopu. Vítejte doma, agenti. Hele, doktore V, to jste vy. Doktore V? To bylo moje krycí jméno. Přesně tak, my používáme krycí jména. Musíme si promluvit. Hele, Jerry, co to znamená? Kdo je doktor B? A kdo jsou tihle takzvaní agenti? A jak to, že my taky nemáme krycí jména? Děvčata, ujišťuji vás, že se vůbec nemáte čeho bát. Všechno je... Hele, jak to, že mluvíš jinak? Jak mluvím? Co to povídáš? Vždyť já mluvím vždycky... Já bych řekla, že Jerry je tak přepracovaný, že se jednoduše zbláznil. Ne, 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 vážně, mi dobře. Děkuji vám za zájem. Bohem, s Bohem. Jo, i tohle je způsob, jak se dostat včas do třídy. Alex, to jsem rád, že jsi odvolala návštěvu lékaře, aby ses k nám mohla připojit na našem fantastickém vědeckém dobrodružství. Nikdy! Dobrý nápad, Sam. Uděláme si pauzu. Ne, mám strach o ty žáby, mám strach o Jerryho, musím se vrátit do Woopu. Honem,
Honem, ať nás nikdo nevidí. Datové archivy VUPu. Když s námi nechce mluvit Jerry, třeba s námi bude mluvit počítač. Nejdřív si zjistíme, kdo je doktor V. Hele, toho já znám. Jo, není to jeden z našich nejlepších vědátorů? Býval. Jmenuje se doktor Vomisa a právě dostal výpověď. Pracoval na projektu Mikroskop. Na způsobu, jak zmenšit špiony na mikroskopickou velikost, aby mohli splnit supertajné úkoly. Jenomže svůj stroj zkoušel na zločincích jako na morčatech. Tak ho dal Jerry vyhodit. A Vu před pár týdny zatkl při zločince, které doktor používal při svých pokusech. Já věděla, že to nejsou skuteční agenti. Bylo to z nich cítit. Proč by je Jerry posílal do basy, když po nás hned chtěl, abychom je odtamtud vytáhli? Ono je možné, že Jerry není Jerry. Jerry bude doktor V v převleku. Tak proto se chová tak divně. A proto chtěl mít zpátky ty zločince, aby mohl dál dělat pokusy.